Ziky, jsi po dvou tréninkách zpět na Kladně, jak jsi se užil, jak to bylo náročný návrat? Tak užil jsem se, náročný to pro mě bylo, protože jsem byl trošku zraněný, takže jsem 4 dny nebyl na ledě v plné kondici, takže se do toho dostávám a zatím jsem spokojený. Je výhoda, že jsi přišel o pauzu, že si s tím týmem můžeš seznámit, sehrát se, máte docela dost času do dalšího zápasu, tak je tohle výhoda pro tebe? To jsem určitě rád, protože většinu kluků tady vůbec neznám, takže můžeme se trošku zžít a uvidíme dál. Jaký to pro tebe bude v dresu Kladna proti Spartě, protože opačně už jsi to zahrál, a jaký to vůbec bylo za Spartu proti Kladnu a jaký to bude naopak pro tebe? Tak já už se budu opakovat, tady to odpovídám po každý, že pro mě je to taková motivace a věřím, že pro každýho, každý se chce ukázat před těma bývalýma spoluhráčema nebo bývalýma fanouškama, takže tady to je pro mě další motivace navíc. Ty díky tomu, že jsi přišel na Kladno, tak nepřijdeš o Winter Hockey Games, protože bys to hrál jak za Spartu, tak teď si to zahraje za Rytíře. Jak se těšíš na tuhle tu akci? Přesně, tak ono už to mělo být loni, o to jsme přišli a jak jsi říkal, měl jsem to hrát za Spartu, ale naštěstí si to vynahradím tady s Rytířema, takže určitě se těším a doufám, že přijde co nejvíc lidí.